Ahoj, Andro. Ahoj, Světlanko, zdravím tě. Srdečně tě vítám v mém povídání o vlasech a mám velkou radost, že jsi do toho taky odvážně šla jako tvoje kolegyně dvě. Ty taky No tak patříš do... když už je Ramona, tak musím i já, že jo? A jdem za jeden pro vás. Městné sestry musí být pořád spolu. Já jsem v nedávné době postřehla tvoji změnu barvy vlasů a fakt jsem se zatatelila. Já tě znám z internetu, jenom neviděli jsme se osobně. Před lety jsi mi dala hvězdné jméno. Já jsem ho nedávno vyštrachala, protože jsem ho úspěšně zapomněla. Tak hele, čestuji. Jo, není to o tobě, je to o mém lemploství, jo, že si vždycky něco jako vymyslím, chci to a pak to nedotáhnu do konce. Ale to jméno je nádherný, já jsem si ho tady připravila, Sefira Serafí. Je to jako od Safíru. Tak jsem se dneska snažila si vzít nějakou barvu, která by tomu byla podobná, trošku aby mě pustila, jo. Hele, ještě tady mám takovýhle lesklý šutr, ten taky hází takový safírový odlesklý. No, to máš tematicky dobře zvolený. To by šlo, vy? To by šlo. Tak tady podporuji své hvězdné jméno. Ještě jednou děkuju teda. A ještě ti řeknu jednu zajímavou příhodu, že když jsem tě viděla poprvé na internetu, tak jsem z tebe byla úplně paf. Já jsem na tebe zírala jak na zjevení. Takže mně si přišla totiž tak dokonalá. Jo, ale úplně ve všem, jo, vzhled, rozumíš, jak mluvíš, jo, jak se vyjadřuješ, jak jsi moudrá, říká, bože, to se ti zase něco povedlo. Jako to, fakt jsem s tobou byla úplně okouzlená a pamatuju si, že když jsem si pouštěla tvoje první video, tak jsem vůbec nevěděla, co říkáš, jenom jsem prostě zírala na tu krásu. Tak je to budu asi ale ty panenské energie, já jsem ve znamení pany, víš, tak aha. Téma dokonalost tam je asi jako i, že se to tam vyzařuje, ale myslím si, že je to i stínová věc, takže, takže pokud mě tak někdo vidí, tak určitě jako můžem to trošku jako odlehčit a prostě ta dokonalost tam nebude až tak, jak to bude. Tak ale, tak jsem na začátek šplhla, jo, a můžeme jít na vlasy. Takhle, první otázka, taková standardní. Čím jsou pro tebe tvoje vlasy? Jak je vnímáš? No, já jsem vlasy vždycky vnímala jako vyjádření své duše. U mě to teda bylo hodně vidět, protože já jsem se už od útlýho věku začala barvit. A bylo několik let, kdy jsem se barvila hodně. A zpětně jsem si uvědomila, že to vždycky reflektovalo nebo odráželo nějaké moje vnitřní proměny a můj stav. Ale je hodně vidět, jak se mění i ten postoj vůči sobě a vůči životu. To je skvělé na těch vlasech, protože zatímco dřív to bylo přes změnu té barvy, tak teď je to třeba pro mě přes změnu vlasů. No, že vlastně už potřebuju tu vnitřní změnu tam dát skrze ten vnější zarovnání, že to není o barvě, ale o kvalitě, o tom životním stylu. Takže vždycky je to pro mě ta reflexe toho vnitřního stavu a já myslím, že se všichni shodneme na tom, že ty vlasy jsou vyjádření vnitřní síly a nejenom těch momentálních nálad a stavů, ale celkově ta vnitřní síla člověka, takže když třeba slávnou nebo jsou pak silnější, zdravější, tak je hodně vidět, s jakýma tématama můžeme pracovat. Takže pro mě taky velký učitel ty vlasy, jak se různě měnějí, protože je mám takový jako nepoddajný, že jindy jsou takový vlnitý a větší, někdy jsou takový rovný a splohlejší, jo. Takže vždycky mi dokonale ukazují, čím se zrovna procházím. To je krásný. To jsem tušila, že to bude takhle pěkně napojený na ty vlásky. A já bych se zeptala ještě, jak kolik barev si vystřídala na vlasy? Co to bylo za to? Hodně toho bylo. Hodně. Začala jsem takovou mahagonově hnědou, tak to bylo ještě jako dobrý, pak nějakou červenou. A pak už jsem šla teda do hodně velký divočiny, kdy jsem se odbarvila vlasy ve svých 15 letech na platinově blond. A začala jsem střídat křiklavě modrou, růžovou, zelenou a všechny možný spektra takových těch jednorožčích duhových. Takže zpětně vidím, že tam se aktivovalo takový to moje bílý hvězdný já, který potřebovalo nosit na hlavě to, co se nosí i ve vesmíru, že jo. Takový ty barvy, co my tady na zemi nemáme.
Jo, protože já si vybavím, že to nebylo o tom, že bych chtěla upoutávat tu pozornost. Naopak mě bylo nepříjemné, že tou barvou upoutávám pozornost. Takže proto jsem to nedělala. Ale bylo tam to silné vnitřní volání, že já se cítím jako růžovovlasá nebo jako modrovlasá, tak to tak potřebuju udělat. To je krásný. Ale já tady většině s klientama a s klientkama samozřejmě rozebírám i v těch videích, rozebírám takovou tu klasickou, řekla bych, zemskou symboliku vlasů. Jo, jednak to, že ty vlasy jsou fakt jako život, mají tu paměť, pamatují si všechno, co jsme prožili, je to v nich uložený. Samozřejmě, že když se nebarví, tak jsou daleko citlivější na vnímání informací, jsou zdravější, citlivější, vnímavější, než když je nabarvíme nebo odbarvíme. Ale ty si přesně otevřela to téma, které mě se otevřelo minulý rok, když jsme se o tom, už nevím ani s kým jsme se o tom bavili, a najednou ze mě vylítlo, no, ono to může mít i nějaký hlubší souvislosti, třeba s minulýma životama nebo s nějakým planetárním systémem. A teď mi to vlastně potvrzuje, že to tak je. Dokázala by si, nebo jen tak, jestli by si dokázala nastínit, teď mě napadá jenom taková fakt zemská otázka, jak rozlišit, nebo kde je ta hranice, kdy rozlišíme, že to je ta zemská věc, to, že teď něco si řeším a týká se to teď konkrétního života, a nebo je to ta nadpozemská věc? No, to je těžký tak rozlišit zvenku, protože to je ten vnitřní pocit. Jo? To je prostě o tom, že ono je to svým způsobem propojený. Když se něco řeším tady a potřebuju si změnit tu barvu vlasu, prostě to cítím, že to teď potřebuju, tak já na vědomý úrovni můžu mít pocit, že vím, proč to chci. Například se cítím víc sebevědomá tady, nebo zjemněná, prostě cítím, co potřebuju, ale ono to bez také na těch větších vrstvách propojený i s těma kosmickýma souvislostmi, jakým jsme byli, jaký jsou naše vyšší já nebo hvězdní části, že jedna má třeba tu jemnou kvalitu, jedna takovou tu důraznou, a teď to potřebujeme i přes tu barvu vlasu vlastně střídat, jo? Takže já si můžu na té zemské úrovni myslet, jo, je to jenom proto, že potřebuju zjemnit, ale ve finále je to propojený i s tou částí, která taková opravdu je. Jo, v rámci toho multidimenzionálního našeho propojení, kdy my jsme tady, ale zároveň jsme i to všechno ostatní. Takže nedá se to úplně tak oddělit. No, přijde mi, že je to všechno propojení. No, já jenom z té praxe musím říct, že i informace, které já předávám, což jsou fakt zlomky těch skutečný tý síly těch informací, a to není tak, jako že bych to nechtěla předat, ale prostě je tam jako klapka. Jo, že něco lze a něco nelze a není to třídění. Prostě z tebe něco vyjde a dál se to nedostane. U někoho se to zachytí, u někoho se to nezachytí, což je normální. Že jo? Každý to prostě vnímáme úplně jinak. Ale i to, co třeba sdílím o vlasech v té zemské rovině, jo, a v tom, co teď prožíváme, je pro spoustu lidí naprosto nepřijatelný. Takže když by se otevřela ještě tahle nadpozemská rovina, že máme někdy opravdu problém si zpracovat i tu klasickou zemitou energii v těch vlasech. Takže to, co já v podstatě dělám, je, že se ptám těch žen, proč to potřebují. Abychom si kladli tu otázku, proč, a případně, jaké by to bylo, kdybych se nebarvila. A tam, čím je to, tam to vnímám, že čím je tam větší zásek a větší odpor k té vlastní barvě vlasů, tím to jde hlouběji. No a teď je jenom otázka, jestli je možný se dostat prostě s tím člověkem konkrétním až do těch mezihvězdných prostor, anebo jestli zůstat prostě přesně na té zemi. To jenom, abych to dovysvětlila, jak to u nás chodí. Já to vidím tak, že když někdo necítí vyloženě volání dozvědět se i tady ty hlubší věci, tak zůstaňme na zemi. Jasně. Úplně základních lidských věcí, protože ono to není důležitý, pokud člověk tam necítí to volání. Jo, a ono bez tak, kdyby toto propojit a ne si tam uletět. Takže když člověk cítí, je tam ještě něco potřebuji, nějakou souvislost, aby mě to přiladilo, aby mě to otevřelo, tak super, určitě se dá. Ale pokud to tam ani není otevřený, jo, a je to o té psychologické práci základní, no tak prostě pojďme tudy. Tak to stačí. A ono, tak je to podle mě o tom, že ženy si k tomu potřebují, nebo hlavně ženy, že jo, i muže to barví, ale to hlavně po žena. Tak si k tomu potřebují dozrát svým vlastním tempem. Je to přece jenom, ono se to nezdá, ale i ty vlasy reflektují
naše vnitřní procesy, které jdou hodně pomalu, jsou právě hodně propojení se zemí a s hmotou a tady je to všechno mnohem pomalejší, že jo? Mm-hmm. V těch našich vnitřních procesech napojených na duši a na ducha. Takže je tam i zrcadlo vlastně toho, co nám jde pomalu měnit. Mm-hmm. Nebo s tím se nemůžeme ještě úplně smířit, nebo co bychom potřebovali jinak, ale ještě to venku nevidíme. Jo, kde je potřeba být trpělivý, vytrvalý. Já to vidím i na kvalitě těch vlasů. Jakmile se člověk přestane barvit, tak oni se velmi rychle zase začínají ozdravovat, ale přece jenom nějaký čas to trvá. Že? Je potřeba tomu dát prostor, klidně i, já nevím, už za měsíc je to vidět, ale za rok je to mnohem větší změna. Že? Mm-hmm. Takže je to i takový to učení být trpělivý a jak se svými vnitřními procesy, jak se to ve mně skládá, tak pak následně i na ty proměny, které je. No, protože vlastně taky je to jak s trávou, že jo? No. Můžeme povytahovat, aby rychleji rostla. Mm. A to vlastně teda fakt velký téma. Jo? To je opravdu jako velká síla. No? Ještě bych se tě zeptala, ty jsi donedávna měla blond vlasy. A to je mnoho byly světlejší. A já vás vždycky tak pozoruju v těchto těch rovinách vás, ženy, co pracujete v té duchovní sféře. A vždycky mě to strašně zajímalo, jako proč tam máte tu potřebu, to barvení těch vlasů. Jo, furt tam to proč? A právě jsem měla ten pocit, jestli tam není nějaký ještě jako spojení s tou mimozemskou rovinou. A nebo u některých žen vnímám až jako kdyby to bylo uvíznutí. Jo, že si ani neuvědomujeme, proč ty vlasy barvíme. Když to dělám vědomě, tak jsem s tím úplně v pohodě. Když ta žena mi třeba řekne, já vím, jsem se teď rozvedla, jsem strašně naštvaná na toho chlapa, mám rudou hlavu. Tak to je ono, jo? To je ten vztek, musí jít někudy ven. Jo, a nebo takový to zněžňovací období, tak mám tu tendenci vne, nebo mám to temno v tom životě, potřebuji vnést světlo, tak tam dám třeba ty mírky, jo. Ale je tam, mám tam prostě potřebu vždycky vyzkoumat, proč to tam je v tom reálném životě, jo. A k té blondětí měla by si nějakou, protože ta blondětá je nejčastější, jo. A v reálném životě se nejčastěji váže k něčemu neodžitému v dětství, co jsem si já vyzkoumala, teda když zůstáme na té zemské rovině. Jo, takové jako kdyby uvíznutí v roli holčičky. Spousta žen se vzteká, jako když se dozví tuhle informaci. Já jsem se taky vztekala, když jsem byla melírovaná do svých možná 25 let. A jednu dobu ultra blond, jo, úplně. A mimo dětství to teda odpovídá úplně přesně. A když jsme tam do toho začali šťourat, tak jsme tam samozřejmě vždycky něco našli, jo, to ne, že by se nenašlo. A mě by zajímalo třeba už u tebe, jak to bylo, kam se to jako, k čemu se to vázalo, tam blonděta. No tak uhodila si hřebíček na hlavičku, jednak teda bylo to vědomě, zcela vědomě, protože já už jsem nebyla barvená asi 3 roky a byla jsem spokojená s kvalitou vlasů, ale pak přišlo neodkladné nutkání, takový obrovský nutkání, že prostě potřebuji si zesvětlit. Věděla jsem, že ne na platinovou, ale takovou jakoby víc do zlatova. Mm-hmm. A přesně jsem cítila, že si tím potřebuju odžít něco z dětství. Protože já jsem měla někdy v 10-12 letech, tak do 12 let, jsem měla vlasy tady takový jako středně hnědý, pak už světlejší a odsud ty konce už úplně blondětý. Ze sluníčka. Jo. Takže jsem měla takovou jako lví hřívu, prostě takovou jakože hnědozlatou. A tohleto já jsem vnitřně cítila, že je vlastně moje skutečná barva vlasů, která je ale jenom, když je sluníčko. Mm-hmm. A já jsem vlastně celoživotně trpěla tím, že můj domov je tady v té krajině, kde není to slunce, to moře, protože to je prostě ten můj domov, jo, a vím, že kdybych žila u toho moře, tak to barvu vlasů mám pořád. Takže se to pojilo s tady tím. A zároveň jsem vnímala, že to není jenom vyzvednutí si něčeho z dětství, ale i spojení s mojí kosmickou podstatou, která má přímý vliv na to, co dělám teď tady na Zemi. Konkrétně s částí, která je spojená se sluncem. Jo, že ty sluneční lví bytosti mají takový ty prostě zlatavý i tu hřívu, jo, tak vrátit se do toho. No. Ale pak mi došlo, že já tuhletu barvu vlasů mám i přirozeně a už se nechci barvit, abych měla zase hezký vlasy tu kvalitu. Jo, ať prostě září zdravím. I to napojení, jo, já jsem cítila, že se to oslabuje.
přes to barvení, protože to asi mnozí vědí, že ty vlasy jsou takové antény, doslova, i do kosmu, i do země. Respektive přijímají informace z kosmu a jakoby generují, odvádějí do země. Jo. Takže na to je potřeba mít to čistý napojení. Jo. Hmm. A ono, ta chemická barva přece jenom to tak jako stlumí, udělá tam takový pokus. Takže jsem se rozhodla, že dobře, si to se stále vnitřně cítím jako zlatovlasá lvice, ale já to teď teda přežiju, protože tohle je důležitější. A až někdy budu u moře, no tak zase budu mít zlatou hřivu, ale přirozeně. To je krásný. Jsem ti za to tak vděčná, že to tak cítíš. To je fakt, jak kdybych to cítila úplně každou buňkou těla. Je to úplně dokonale věštění. A teď mě právě u toho napadlo, že my v podstatě si i vnitřně můžeme prožívat to, že máme ty zlaté vlasy, když po nich toužíme. Jako energie těch vlasů tam být může, té barvy. Ale v reálu to může být reálný. A moc velkou radost teda, že si řekla to, že si cítila i horší napojení. Protože teda, ono to ani jako logicky, když to vezmeš selským rozumem, tak když odbarvíš vlas, tak je to mrtvý vlas. On ztratí svoji strukturu, je to prostě mrtvý. Já bych po celém těle, jenom jak to říkáš, tak už se potvrzuje takový to vibrování od hlavy. Jo, už to běží. Vždycky sdílím jeden svůj zážitek, když moje kadeřnice, se kterou my vlastně neděláme nic jiného, než vracíme ženy k přirozené barvě vlasů. Je to takový monotónní, jo, že když se mě někdo ptá, jaká by mu slušela barva, říkám vlastní. Mě se na nic neptejte, já jsem tím postižená vlastně. A ona mi jednou říkala, hele, měla by si vyzkoušet ten přeliv, jako my pracujeme s přelivem, ne tolik s barvama. A ona říká, měla bys vyzkoušet ten přeliv, abys věděla, jak se cítí ty klientky. A mě se udělalo úplně fyzicky špatně, fakt na zvracení. V noci se mi o tom zdálo a ráno jsem se probudila úplně mokrá, studený pot jako na těle. Říkala jsem si, Ježišmarja, to už ne, jako, to už fakt ne. Jo, stačilo si to takhle projít a bylo hotovo. No, tak tady tě ještě doplním, ne, že bych teda chtěla odrazovat úplně od toho barvení, protože já to chápu, já jsem s tím taky prošla a jako já se ani nebráním tomu, že když mi to přijde nějaký silný impuls, že si potřebuji něco zase odžít, tak se k tomu vrátím někdy. Mm-hmm. To se jako neříkám, že ne, ale ta moje zkušenost, když jsem se rozhodla teď, že si přestanu barvit vlasy, musím naposled před pár měsíci, tak to bylo tehdy, když jsem si barvila naposledy. A mě začala z toho bolet hlava. Teď jsi mi úplně vypadla. Mně taky, úplně se to seklo a vypadlo to. Moc velká energie. No. My to přehnali. Tak zaseklo se to tam ve chvíli, kdy jsi mluvila o tom, že by si se k té barvě, že jak jsi si barvala ty vlasy, jak tam byl ten silný prožitek toho, těch energií, tak možná tam se to setlo, jak jsi mluvila o těch temných pocitech, jako jak ti lezou do té hlavy. Někdo by se vědělo. Asi. Ale ten zážitek z toho barvení by se tam teda líbil, kdyby šel tak jako něžně nějak ještě naznačit. No jasně, to já tam hodím, to je důležitý. No takže ten můj poslední zážitek s barvením byl tehdy, kdy mě z toho rozbolela hlava. A když jsem ležela večer v posteli a zaměřovala jsem se na to, tak jsem cítila, jak mám rudou, citlivou kůži na hlavě a ty vlasy jakoby byly bez života, slabounký, zlámaný. A co mě vyděsilo na tom nejvíc, tak to, že jsem vnímala, jak nějaké ty chemické zrodí prvky, ty chemikálie, ty barvy, mi jdou vyloženě přes kůži, jako kdyby do mozku, do nervového systému, prostě do celého těla a mění a přeprogramovávají tam to moje prožívání, myšlenky, emoce a všechno. Mm-hmm. A to pro mě bylo tak děsivý zážitek, že to vlastně jsou parazitické energie. Stejně tak, jako dneska už bych nejedla maso, tak bych už nedokázala prostě se vpravit do těla ani jet. Tak jsem si uvědomila, že to je opravdu už hodně toxický a že to nemůžu. To už nemůžu takhle zrazovat svoje zdraví a prostě nechat si nabourávat ten svůj světelný štít, jo, ničím takovým. Prostě je to temná energie jako každá jiná, takže i tady mě to zastavilo, že už nemůžu. Mm-hmm. Čímž zase nechci říct, že to barvení vždycky musí být takový, existují třeba i přírodní barvy na vlasy, že jo, nebo
dřív se používala henna a tak, a to třeba si vzpomínám, jsem kdysi zkoušela, bylo mi to velmi příjemné. Takže určitě jsou různé cesty. Jenom to říkám jako zkušenost, kdy jsem se léta barvila, pak ne, pak zase jo, a dopadlo to takhle. Prostě je jasný prožitek, že tak tohle už je zásadní narušení. Tak opět velmi děkuji za tuhle informaci, protože to je něco, co já vnímám právě na té energetické rovině a ono se to hrozně těžko vysvětluje. Ono to pak vypadá jako, že ty ženy děsím, ale když tam vidíš ten tok té energie, co tam udělá v tom těle, v těch buňkách, a ještě záleží na agresivitě toho odstínu, že čím je ta barva tmavší a intenzivnější a nepřirozenější, tím je to horší. A to úplně vidíš, takový jako breberky, jak tam prostě lezou jako do těch buněk a do toho těla a do jatera, do ledvin a co tam, jako, jak tam mění vlastně to nastavení. Je to přesně to, co ty jsi říkala. Takže se snažím to vždycky nějak nastínit, pokud je to otevřené, to přijímání těch informací. A ono dneska na internetu se to taky krásně najde, že jo? Že čím tmavší barva, tím je tam víc toxických látek. Bohužel, já jsem nedávno četla kauzu, že se stahovala i henna, určitá šarže, ne všechna samozřejmě, ale určitá značka a šarže, že v ní objevily toxické látky a těžký kovy. Takže ono je to náročné. A já, když se na to podívám jako vnitřním zrakem energeticky, tak nevidím rozdíl mezi chemickou barvou a hennou. Jo? Nebo přírodní barvou. Že pořád je ten princip je stejný. Že tam něco do něčeho zasahuje. A hlavně mi tam pořád přichází ta otázka, že třeba i ty ženy, které fakt razejí přírodní životní styl a v těch diskuzích, že na internetu se o tom barvení vlasů hodně píše, tak tam třeba se obhajují tím, že používají jenom ty přírodní barvy a zní to skoro až trošku agresivně ty komentáře. To, nechci to říkat jako kritiku, ale prostě to tam cítím. Tak pro mě základní otázka pořád je, proč barvit. Čím, jo? Ale to proč? A ona terapeuticky, tahle otázka je strašně vlezlá. Jo? Mě taky vždycky děsně rozčilovala, když jsem byla na nějaké terapii a ten terapeut se zeptal, proč to děláš? Protože se mi to líbí. Proč? Proč se ti to líbí? A teď, no tak, jako je to hezký, proč je to hezký? A ty furt dokola, proč? Až to vypadne z toho cedníku prostě ta kapka. Jo, takže to jsem ráda, že si to taky zmínila. A nevím, jestli to vnímám jako takhle jako silně, jestli to je reálný jako přijmout nebo není, ale prostě to tak vnímám, jo, že je tam ten zásah do toho. A ještě bych potvrdila to, co jsi říkala, aby se ženy neděsily, jako že už si nikdy nesmí barvit. Je to opravdu forma terapie. Takže pokud si potřebuji něco odžít, naplácejme si na makovici, co chceme, ale vědomně. Prožívejme to každou vteřinou. Ne, že si tam něco patlám a u toho s někým mluvím a nevnímám, co to se mnou dělá. No, aby to byl vědomý proces. Tak, jako přechodový rituál, že jo? Prostě, když něco potřebujeme zavřít v životě, ono je to přesně vidět na tom barvení, protože já si můžu vzít třeba jinou barvu, svetru, nebo nějaký náušnice, nebo něco, ale to není takový, že jo? My potřebujeme přes to barvení kolikrát zjistit nebo si potvrdit, že tak a tohle to už je za mnou, teď už to bude jinak, potřebuji něco uzavřít, začít nějakou novou etapu, takže je to v podstatě přechodový rituál. Že? Na těch vlastních je to víc trvalejší, než třeba si měnit nějaké šperky, tak to potřebujeme tak jako rázně to tam jasně hodit a potvrdit si, že teď to máme takhle, teď jsme takovýhle, aby jsme si tam něco dosytili a pak byli připraveni už jít z toho jako určitýho vychýlení do extrému zase do toho středu. Že? Jo. Že ono je to, pak o tom vodit si to, ale přesně jak říkáš, vědomě, jo? Protože pokud to není vědomě, tak je to jenom útěk a pak je to podle mě na stejný úrovni, jako když podmění emoce. Ono se to pak někde projeví, někde to se to vyplaví. A to barvení je pak jenom taková nálepka. Jo, jo. Na nějaký vnitřní téma. A pak tam taky vznikají ty nespokojenosti, jo? Že třeba kadeřnice mi to dobře nenabarvila nebo špatně mě ostříhala. A v těch, všechny tyhle ty hlášky vždycky, když jako probíráme třeba na seminářích, to je vždycky děsná sranda, že tam ta banda žena, teď každá má jiný názor, tak mě to děsně baví. Já tomu říkám výmluvy, jo? Ale říkám to fakt jako laskavě. Jo? Že to tak, je to tak, my se vymlouváme na spoustu věcí. Já třeba na lenost, že se nehejbu, necvičím a někdo
prostě na ty, na tyhle ty věci. Třeba se šedou barvou. No mě by to ale neslušelo. Jo, taková klasická výmluva. Moje vlastní barva vlasů. No ta je hnusná, ta by mi neslušela. Ale třeba zjistí ta žena, že jí od 15 let neměla na hlavě a její 60, tak jak to může vědět? Jo? To je, zase jo. Jsme prostě u toho procesu. A pak třeba stačí opravdu jedno takovéhle povídání a spousta žen udělá to aha, to mě nenapadlo, že by to mohlo mít až tak hluboký dopad a jde to třeba otestovat. Že jo? A najednou to cítí, jako že by to šlo. Ale pokud to udělá, to jsme taky teď rozebírali v tom diskuzním fóru a necítí se v tom dobře, tak není důvod v tom setrvávat. Přesně, netlačit se. Netlačit se nikam jenom proto, že by žena něco měla. Prostě když se v tom necítí, tak se necítí. Tak proč nepoužít tu barvu, když se v tom cítí spokojená a krásná a má tam přesně ty kvality, které v sobě potřebuje cítit. Že jo? Mm-hmm. Ale na druhou stranu je pravda, že jako z 90% tam jsou vždycky nalepeny nějaké nastavení a programy, které mm-hmm. jdou spíš proti tomu přijmout se tak, jak jsem. Mm-hmm. Takže je fajn to prověřit a pokud zjistím, že no ale já to v sobě mám tak a tak, ale opravdu se mi líbí tady ta barva na vlasech, tak v pořádku. Ale jo. Jako myslím si, že moje zkušenost bude spíš to druhý, že více procent je právě, že se hrábne do programu a pak se ukáže, ano. Že najednou se žena na sobě líbí přirozeně. Přesně tak to vnímám taky, no. Takže, ale zase, všechno má svůj čas, prostě žádný tlak, jako užít si, co se dá užít a až budu mít ten pocit, že už to jako není ono, že se v tom necítím dobře, tak to můžu odložit. A teď prosím tě ještě řekni, ty už jako máš velký, ono to na té kameře to není tak vidět, už máš svůj odrůst vlasů? Mám to, no není to teď moc vidět, pořád mi ještě ta barva jde dolů, svoje vlasy mám teď asi tak odsaď, jo, tak asi 10 cm od hlavy, takový ty nejdelší. A tady, tady to je ještě zbytek barvy, zůstatek barvy, s tím, že ale ten odstín už odpovídá tomu, jak to mám i přirozeně, přes zimu. Přes léto je mám zase světlejší, takže teď už to nechávám jenom vymývat. No. No krása, teda. To se mi moc líbí, jak jsem pěkně rozebrala, tak vesmírně. Napadá tě něco? Spojení lidé a země, že jo? Tak jsme rádli do souvislostí trošku. Jo, já to miluju, to šťourání se v těch souvislostech, to mě baví vždycky, přijít tomu na kloup, jako těm věcem. Napadá tě ještě něco, co bys chtěla pozdílet k vlasům, nebo co, na co jsme zapomněli? Když se napadá mě zajímavý téma, ještě délka vlasů. Mm-hmm. To tak jako teď inspirovat svým experimentem. Ano. Protože vlastně víme, že hodně lidí má zkušenost s tím, že pod určitý délku se to sekne a nejde to dál. Mm-hmm. A ono se říká, že je to genetická záležitost, kdy to máme, že přes nějaké kmenové buňky, od maminky nebo prababičky, prostě to tak máš, tak se s tím směř a nejde to, že? Lenže mně bylo ukázáno v poli, že to nemusí být jenom takto, ale že ta genetická informace odráží naše zkušenosti duše z minulých životů, kdy například nám byla násilně odňata síla, doslova třeba i tím, že nám někdo takhle vzal ty vlasy a takhle v podstatě ustřihl. Ano. Ustekl nožem. Jo. Mm-hmm. Tak od té doby prostě pak, když nám to ustřihne tady, tak pak se narodíme do dalšího těla a ta dílka se prostě nehnedá. Mm-hmm. Protože je tam taková potlačená energie toho odnětí té síly a my jsme tomu na té buněční úrovni uvěřili. Mm-hmm. Jo. A teď já si sama s tím experimentuju, protože já jsem naposledy měla dlouhé vlasy po pás, když jsem byla malá, asi tak v těch 10 letech. A pak od té doby, co jsem se ostříhala víc, tak jak mám ty vlasy teď, tak pocet, tak od té doby mám zkušenost, že díl už mi nenarostl. Hmm. Jednou jsem to tak měla a pak už ne. Tak jsem se do toho dívala a ukázalo se mi, že i já mám zkušenost takových těch, že známe to všechny tady ty ženy, které jdou po těch hlubších souvislostech, tak vždycky byly nějaké ty čarodějky v minulých životech, které byly upálené. Jo, bylo tam takový to a už nesmíš mluvit, nesmíš se projevovat ty svý síle a často to bylo fakt, že sáhly i na ten život nebo nějak i potřebovali pokořit tu ženu nebo znesvětit i tu její krásu, což se hodně sahlo právě na ty vlasy, že jo, protože to je symbolik krásy, tak je to životní.
A taky jsem viděla ten obraz, že mě přesně vzali ty vlasy a prostě mi je takhle nějakým sekerou tak odřízli před popravou. No. Takže já se teď tak experimentuju s odpouštěním energie z tady těch záznamů, aby tam veškeré ty křivdy a nějaký i případný sebeprokletí a tady ty věci mohly jít pryč, aby to ty moje kmenové buňky už tu informaci nenesly a uvěřili tomu, že já už jsem teď svobodná bytost, která není závislá na genetických zkušenostech duše z minulých životů. Jo, abych si navrátila zpět tu sílu. No ale vnímám, že od té doby, co jsem si to zadala, tak teda je to proces, že to jde ve vlna. Jako ne všechno se všem propojení, že jo? Tak někdy třeba se mi vyplaví nějaká věc, teď si to tak prodejchávám a zjišťuju, o co jde. A zpětně si uvědomím, a jo, ono to mimo jiné souvisí i s tím, že se mi narovnává nějaká pokřivená energie ve mně, která souvisí mimo jiné i s tím, že mi doteď nemohli růst pasivit. No. Takže jsem na začátku experimentu, ještě jediný, co k tomu můžu doplnit, tak mě přišla zná informace, nestříhej si vlasy. A je to zajímavé, protože se říká, musíš aspoň ty konečky, ať ti rostou. Takže mě přicházelo, ne, i když už jsou slabší, pečuj o ně olejem a esencema, pečuj o ty konečky, rozčesávej je důkladně, studená voda a tak dále, prostě žádný zásahy, hodně tam dávat tu péči, pozornost, ale nestříhat. A že vyrostou přesto. Takže vidíme, jsem na to zvědavá. Ale když mě připomněla můj dětský sen, že já mám přesně podobný stav, že mi vždycky vlasy narostly tak maximálně pod lopatky. Já jsem je naposledy měla asi v 15 letech jako další pod ty lopatky. A vždycky jsem měla ten sen, že večer usnu a ráno se probudím a budu mít ty vlasy až pod zadek jako princezny. Ale to byly tak silný vize, jo, úplně, že skoro byl člověk ráno zklamaný, že to tam není, jako ty vlasy. Tak to je hodně dobrá informace, protože tam opravdu to vnímám. Teď jsme si o tom psali s jedním pánem dokonce, jak psal, že miluje ten vítr v těch vlasech a když si ji ponoří tu hlavu do vody, ale že mu dál jako nenarostou. Jo? Tak tam tyhle ty souvislosti můžou být hodně silný. No. Já tam přichází. Teď mě k tomu ještě právě napadá, víš, jak jsi zmínila ten vítr ve vlasech a voda a to, že ty vlasy jsou vlastně hodně propojený i s vnitřní svobodou. Přesně. Takže jsi myslela i na to, nakolik, v jakých věcech se cítím být svobodná a kde sama sebe svírám do nějakých omezení a kleští, že něco nemůžu. Tak tohle to je vlastně, jo, zase je to vtipný, když se na to podíváš, že vlastně jsou to témata, které se člověk řeší v životě tak jako tak. Takový ty stěžení hlavní věci, když chceme být sami sebou autentický a nechat spadat všechny ty masky. Jenže ono se to pak začne odrážet i na těch vlasech. To vlastně nemusí mít na to z hlediska toho, že chci mít hezký vlasy. Jdu do toho s tím, že chci být jednoduše svobodná bytost v lidském těle, ale ono ve finále vidím, že i na těch vlasech se to okamžitě ukazuje. Po nějakém čase, jo, ale je tam ten odraz. Takže já bych se zaměřila i na to, v čem si ještě nedovoluju tu svobodu, pracovat si s tím a pozorovat potom i, jak se ty vlasy mění. Nádhera. Aspoň mě se to ukazuje ze zkušenosti, že fakt se to mění na základě toho, když se cítím hranitelná, když jsem třeba ve fázi menstruační, jo, tak vidím, jak ty vlasy jdou víc do takového jako rovného, takového vyhlazeného, takový, že mě to kuklí dovnitř, jo. Jo, ale přesně. Pak jsem takový ovolační, tak po ní najednou jdu takový hřívivý. Začnu lítat. Svoboda. Ano, ano. A tam je ještě totiž nádherná vazba, to často vnímám u žena, často to spolu rozebíráme, a to je styl účesu. Když třeba trvale nosí svázaný a nedovolí si vůbec je rozpustit. Velmi často slyším, mě ty vlasy překážej. Já do té doby, než přišla koronakrize, než mi narostlo dlouhý háro zase po 30 nebo 40 letech, tak jsem si říkala, tyjo, to je zvláštní, jak, když jsou vlasy jako život, proč mi jako překáže, jo? Ale teď musím dát za pravdu, že když pak děláš něco doma v předklonu a padají ty vlasy do pusy a do očí, tak je to lepší, si je stáhnout, to jako ano, nebo je mi horko na krk, jo? Že je mi v tom teplo v těch vlasech, když je to houně. Ale zajímavý je, když se právě ty vlasy nosí hodně stažené,
tak ty ženy právě mívají v sobě ten program toho, té kontroly. Jo, nebo když je ten účes takový úplně jako umělý a zafixovaný třeba lakem, jo, aby se to ani nehlo, tak velmi často tam právě bývá tohle nastavení, že chci mít ten život pod kontrolou. Jo, a dát mu svobodu je nebezpečný. Jo, rozpuštění vlasy jsou nebezpečný. No, bude bio, že jo, když je to život sám. A ještě je to ta symbolika ženství, sexuality. Já si pamatuju, že když za mých mladých let jsem někdy před 30 lety začínala školit lídry firem, tak tam byl přísný dress code a rozpuštěné vlasy nepřipadaly v úvahu. Protože co dělá žena, když má rozpuštěný vlasy, že jo? Jsi tady jako... Hlavně spoutat tu ženskou sílu. Jo, jo, zlutek, ano. A jak se začne sahat do vlasů, tak se dějou věci. Jo. To nás učila Ksana Bhatti, že je krásně jako vyrovnávání energií hemisfér. Jestli si to už pamatuju, že to takhle říkala. Je to točení si vlasama. A všimni si, kolik lidí, dětí, malých klučínů, třeba mají ježka. Jo, přesně. To si prostě vyrovnáváme ty toky energetických v té hlavě. Dokonce je na to nějaký i magický pravidlo, kolikrát za den si máš otočit levou a pravou stranu těch vlasů. Jo, a že si tam dějou velmi zajímavé věci v hlavičkách. Takže svobodu do vlasů, což neznamená, že je musím mít pořád rozpuštěný, ale můžu to střídat. To střídání je nádherné. Že i z kratších vlasů se dá vyrobit spoustu zajímavých účesů a dá se ta energie napřímit, ale taky přerušit. Přesně. To mi připomíná, že když se podíváš na naše slovanské předky, tak ženy si hodně pletly ty cofy. Jo? Ano. A já jsem podle páté, že to z energetického hlediska, že ten cof. A když jsem se na to podívala, to jsou vlastně tři prameny. A tam je ta trojedinost, duše, duch, tělo. A má to ten řád, tu symetrii a tu harmonii. A ono to vlastně umožňuje přijímat ty informace tak, ať pak nejsou jako rozlítané. Jo, to, jsou učesané. A rovnou to teče. Jo, vlastně přes ten kanál, takhle jako... Tak máme ten světelný kanál DNA, jo, takovou jako zapevněnou. Taky ty informace, ať jdou v té čistotě, ať cestou nenaberou nějaký ruchy, tak i když je mám takhle. Jo. A ještě třeba... podle té páteře, no jak to jde podle té páteře, ten cop, když já nosili tu druhý cop, na stěnka se mi hned vybaví, jo, s tím dloupem. Já to si uvědomila, že i tady je určitá nutnost nějaký energetický ochrany, no samozřejmě ne z nějakého strachu, že teď se budeme všichni to, třeba u muslimů je to velmi vidět, že jak jsou v těch strachu, že neustále jenom ty šátky, jak ženy vůbec nesmí ukázat ty vlasy. Tak to už je samozřejmě jako extrém, to nevidět, jak je nastavení strachu. Ale uvědomila jsem si, že i to zaplétání může být přirozenou energetickou ochranou, když jde člověk ven, třeba do ruchu velkoměsta, chytají spoustu energií. To je vlastně, já mám pocit, že to je největší chytač, lapač těch energií. Jo, že třeba na oblečení taky se to nějakým způsobem ulpívá, ale záleží zase, jak je materiál. Že jo? Ale ty vlasy, tam nemůžeš s tím nic udělat, než jenom vyřešit ten účes, tak aby ta energie začala pracovat jinak. Mm-hmm. A já třeba na sobě taky pozoruju, že když jsem doma, tak jsem hodně ráda s úplně rozpuštěnýma vlasama, ale když bych měla jít do města, kde je velký ruch, tak mám chuť si je buď svázat, dát nahoru, nebo do nějakých takových copánků, anebo si je přikrýt třeba takhle šátkem. Jenom tak. Mm-hmm. Ano. Jo, že, tak přirozeně to tam. Jo. Tak já to třeba vnímám na seminářích. To vždycky dávám pak k dobru na závěr semináře, jo? Když přijdou ženy s rozpuštěnýma vlasama a v půlce přednášky si je začnou stahovat. Už mám informací, tohle jako je už je fakt nebezpečný a teď si začnou dělat ty culíky, jo, a stahovat si ty vlasy. A to je úplně dokonalý. A to tak ty předkové dělali, že jo. Ono se i doporučuje třeba, že když se jde do nějakého složitého prostředí, třeba do nemocnic, tam je to je taková asi jedno z nejtěžších prostředí vůbec, nemocnice, domovy důchodců, tak určitě stažené vlasy a pokud jsou tmavé, tak rozhodně umít. Ono teda i světlo, by se stálo za to po návštěvě takovýchhle míst je umít, ale
na ty černé se to chytá, nebo na ty tmavé se to chytá ještě víc, že jo, ty energetické toky. A zvláště, když jsou to černé vlasy, barvené černé vlasy, tak tam je to ještě silnější. To bychom na to mohli skoro s tebou natočit ještě jedno video, teda symbolika. Víš, já bych ti říkala, jak to vnímám já, ty bys mi to doplnila z toho kosmického kódu. No klidně můžeme. Je to velký téma. Protože vzpomínám si třeba i na to, když jsem před lety měla zkušenost s nějakou cizorodou entitou, jakože tohle to běžně už na mě nějak nechodí, ale kdysi to bylo téma. A jediný, co jsem jasně cítila, že potřebuju, tak si dát studenou sprchu, ale totálně i přes hlavu. Ano. Tu hlavu kompletně do té ledové sprchy ponořit. A mě se tak potom ulevilo, že to byla vlastně ta první... To spláchneš prostě. No, tak to toho spláchneš, no. Tak mi došlo, jak moc se to zachytává v těch vlasech. Mm-hmm. Oni dokážou přijímat i ty světelné energie, ale i nastávají jako houba. A vnímám teda, že holt je tam to oslabení i přes to barvení, že když nejsme barvení, když se představím, že bych se nebarvila celý život, tak já vnitřním zrakem vidím, jak bych měla úžasný ochranný světelný štít kolem hlavy. Ano. Už by nebylo potřeba to řešit. Mm-hmm. Ale takhle holt je tam to oslabení, tak se musíme tomu přizpůsobit a zkusit se chránit aspoň těmi účesy a všelijakými věcmi, když jdeme někam ven. Mm-hmm. Takže má to velký vliv. Má to vliv velký, no. Já bych ještě doporučila, teda, když jsme u toho sprchování, tak je tak, se každého se ptám, jak si myješ hlavu na závěr a čím, jestli předklonu nebo ve sprše, nebo a jaký používáš přípravky. A když už jsme u toho mytí, tak je, pokud by ženy chtěly opravdu hodně se očistit, tak doporučuju v prameni se vykoupat. Jakýkoliv prostě pramen, strčí tam tu makovici a to je teda síla. Já jsem zažila asi nejsilnější koupání v pramenech v Srbsku, v jeskyni, kde je podzemní jezero a mohla jsem se tam vykoupat. A když jsem se tam ponařila i s tou hlavou, tak to máš pocit, jako, že půl roku z toho žiješ. Že to je neuvěřitelný úplně. Tak pojďme na to, jak mytí vlasů. Na to je mytí. Jaký máš ono, je to, jak kdy někdy si je umyju rovnou ve sprše, ale mnohem častěji v předklonu. Mm-hmm. Aby mohla mít tu vlažnou vodu. Já se střídám vlažnou vodu a studenou. Mě dělá dobře dávat se i vyloženě ledovou a mě to dává smysl, protože i když jdu třeba do toho pramene, tak ta voda je ledová, není teplá. Takže já cítím, jak těm vlasům to dělá dobře, mě to dělá dobře i energeticky. A já používám, já teda jednou za často střídám, ale používám šampóny, které jsou bez parabenu, silikonu, na přírodní bázi, například s konopným olejem nebo kokosovým olejem a tady ty věci. Teď se mi třeba stalo nedávno, že jsem si omylem koupila šampon, který jsem pak zjistila, že není úplně přírodní. Já jsem to hned podle té vůně zjistila, že aha, to není dobrý, to mi vůbec nevoní. To byl tak už parfémový, víš to parfémový, chemický to, že už to jako nezvládám, tak se to musela posunout dál a koupila jsem si novej. Jo. Protože to ani já už nejsem schopná, jo, že když zjistím, že je něco takhle chemického, takže bych to spotřebovala jen proto, že jsem si to koupila. Vždyť je toho škoda, že jsem to koupila, no ani náhodou. Koupím si rovnou nový, který je přírodní, kde cítím, že je to příjemný. Ono je to cítit teda i po čuchu, a pak i energeticky. Energeticky. No. To stačí vzít do ruky ten přípravek a zkusit se nadechnout. A jakmile ten dech nejde z břicha až nahoru, tak to není dobrý. A to je i s jídlem, s kosmetikou, s vším to funguje úplně dokonale. No. Hele, a taky máš problém potom, když zjistíš, že v tom přípravku není něco košer, máš taky problém ho i darovat. Já potom mám problém ho i někomu dát, i někomu, komu by to třeba fakt nevadilo. Jo, vem si takový... Opravdě mám, zatím mi tady leží. Takový zemitej dřevorubec, rozumíš, co je prostě cigárko, panáček, masíčko, tak je mu to úplně jedno, čím se umyje. Ale když už ty víš, jako co tam je, tak už mě dělá problém to darovat i dřevorubci. No. Je to zvláštní. No. A ještě když se ptala, tak vlastně já se jednou za čas dávám do dílek a do konečku různý oleje,
třeba arganový, mandlový, kokosový, tak to různě střídám. Ale to zase záleží na kvalitě vlasů, že jo, nebo i na té struktuře, já mám třeba jemnější, takže já si nemůžu dát jako takový ty kudrnatý ženy, které mají ty kšetiny, jak se to tam dají, aby to spravili, tak já bych měla hned zmačenou hlavu, jo, takže já si to dávám opravdu jako malinko a moc ráda si dávám do vlasů i různý esenciální oleje. Hlavně takový ty ženský, jako levanduly, růže, geránium, nebo třeba i kadidlo na vyrovnávání. Super, občas i citrusy jsou dobrý, občas i máta, tak to střídám podle nálady, ale cítím, že to je to, když tak řeknu, nejpřírodnější, nepřirozenější, co můžu těm vlasům dát, protože přece jen i ty šampony, že jo, jsou, ty vlasy to funguje, protože jsou na to zvyklí. Jo, já jsem třeba ještě nedospěla do fáze, že bych zkusila bezšamponovou metodu, já mám pocit, že bych byla neustále zmaštěná z toho, jo, že by to trvalo dlouho. Takže to je jako matka, která je pořád upravená, jako může, aby mohla kdykoliv, nechci dovolit takovýhle experiment. Ale jako kdo ví, možná za pár let taky zkusím. Jako uvědomuji si, že i ty přírodní šampony takzvaně pořád je to zásah, který nějak formuje ty vlasy zvenčí a nemůžou se dostat do té své opravdové síly. Ale pořád je to pro mě v tuhle fázi takový nejlepší kompromis. Ty přírodní šampony plus esenciální oleje a Tak to mi taky mluvíš z duše, já taky miluju esenciální oleje ve vlasech. Dneska jsem si nadala tebe hřebíček. A to vždycky dělá věci. Já bych říkala, že vlas je totiž ideální nositel vůně. Že někdy stačí jenom jako kapičku si potřít jako vlasy tím olejíčkem a dělá to neuvěřitelné věci. A asi to si myslím, že to máme my ženy podobně, s tou intuicí, jo, že košíček s olejíčkama zahrabeš a ono to tebe něco vyběhne. Jo? A říká si, to fakt, jo? No, tak jo. Takže takhle to krásně funguje. A ještě se tě ale zeptám na to mytí v tom předklonu. To jsme se tak o tom bavili v každém tom videu, že to mám právě taky z kurzu jako vědomost od Ksany Baty, že tady pod vlasama, jak je ten džolík, tak tam je silný energetický bod. A ono, když máme vlasy v předklonu, tak údajně přicházíme o tu sílu, jakože ta energie z toho bodu vytejká jakoby pryč. Ono by bylo potřeba, aby stýkala po těle. To je jako ze sukní, že když nosíme sukně a šaty, měli bychom ji stýkat přes hlavu, abychom tu energii, kterou nabere ze země, dostali do toho těla. Tak jenom, jestli bys tam třeba vnímala, že tam může být nějaká změna v tom. Zase si myslím, že záleží na tom, jak moc si to připustím. Jo, když si to nepřipustím, zavřu si teď třeba ten kohoutek, tak to nemusí vadit, jo, ale jestli byste... No, do míry se to určitě dá ovlivnit tím mým nastavením, ale mám-li být upřímná, tak jak jsi to řekla, tak to tam vidím. Mm-hmm. I to vlastně cítím, jo, když se do toho fakt jako navnímám a když si předklonu, tak tam cítím určitý pocit diskomfortu, a takového vnitřního podráždění a napětí, který není identifikovatelný. Mm-hmm. Ale vnitřním zrakem je vidět, že to jde, víš co, je to stejný, jako když hladíš kočku proti stresu. Aha, tak jo. Tady to. No. Příměr. No, tak děkuji ti za pošťouchnutí, protože popravdě si myl vlasy předklonu jenom proto, že se mlí najít rovnou celá do sprchy. To seš to celá spiráček a takhle, jo. Zase se celá máčet, vždycky říkám, jo. No. A když to udělám, tak je to úplně fantastický. A hlavně, no, když si tam uděláme ten čas, zavěsíme v sprchu, aby samovolně tekla na tu hlavu a zase si to prožijeme a je to rituál toho mytí. Mě to všechny připomene takový ty životy, ty indiánské, jak jsme chodili po ty vodopády. Jo. Taky to máš tak, že když vidíš vodopád, tak máš touhu se tam namočit? No, úplně. Celou hlavou. To je nádhera. No, tak moc děkuju. Ještě, zapomněli jsme ještě na něco, co by bylo jako důležitý. Ještě bych ti nevzala řeč. No, já myslím, že bychom mohli povídat klidně 2 hodiny, ale to nejdůležitější asi bylo řečeno. Jsme si řekli. Tak já ti moc krát děkuju. A třeba dozraje zase
čas na nějaké pokračování. Já vždycky v noci mám ty vize kolem 3 hodiny ranní, víš, tak si to jdu zapisovat. A s těmi vlastně to bylo podobné, protože jsem si pak uvědomila, že to ve mně zraje už hodně dlouho, ale já na to zapomněla. A pak teď v té době, kdy je čas, tak najednou se mi to začalo všechno vybavovat a říkala jsem si, jdu vás oslovit. Buď mě pošlete někam, anebo to bude. A ono to je. No je tam krásný nápad, ale moc mě to bavilo, užila jsem si to, tak taky děkuju. Tak já mám taky moc velkou radost, že se ti to líbilo a těším se někdy na příště. Měj se krásně. A vlastně. Ano.